Ves Tvorkov, známá také jako zámek Tvorkov, je fascinující historická památka v jižním Polsku. Nachází se ve vesnici Tvorkov v okrese Ratiboř ve Slezském vojvodství. Jeho věž slouží jako rozhledna, která nabízí nádherný výhled na okolí. Původně byla gotickou středověkou tvrzí, která byla v roce 1567 přestavěna na renesanční zámek. V blízkosti zámku se nachází park s rybníkem a lipovou alejí, což přidává na jeho kouzlo. V průběhu let prošel zámek několika úpravami a vlastnil ho řada významných rodů, včetně rodiny von Saurma-Jeltsch, která ho přestavěla v novorenesančním stylu v letech 1872–1874. Zámek bohužel utrpěl dva velké požáry, první v roce 1931 a druhý během druhé světové války v roce 1945. Po válce byl zámek považován za méněcenný majetek a plánovala se jeho demolice, která se naštěstí neuskutečnila. Od roku 2004 je zřícenina zámku ve vlastnictví obce Křianovice, která provádí rekonstrukční práce. Dnes je zámek oblíbeným turistickým cílem.